Tak český tým výborně, viď, jedou, šlapou, dupou do toho, jedu, for proti Vín. No, Milánek to Tyvo, vede. takovýhle, viď, no, hned si Milánek vede, no. Peloton. No, peloton, ale pěkně za sebou. For proti Vín je tady, ano, je to tady. Ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ahoj!